Podobala se kapitánovi, který se probudil a dělá všechno ideálně, ale koráb nepluje. To znamená, že musela být léčena v tomto plánu, musela být léčena její kolosální pýcha. Muž povídá, nerozumím vám, takhle to nemohlo být. Babička byla nádherný, dobrý člověk, měla 8 dětí, nikdy nikomu křivého slova neřekla. A vy říkáte, že byla pyšná. Povídám, podvědomá pýcha se vůbec nemusí projevovat, ale dá se poměrně účinně léčit. Je potřeba ji zastavit, protože právě podvědomí působí na vesmír. Proto jí byl dán muž, který ji musel urážet, ponižovat. To je blokace pýchy. Nechodil domů, blokace závislosti na rodině. Nedával jí peníze, blokace závislosti na penězích. Její manžel takový byl. Pacient povídá, no teď už je to jasné. Byl vrátný, pil, štval ji. Povídám, takže vaše babička byla nádherný, dobrý člověk, ale nepřijímala to. A když to nepřijala, došlo k zesílení. Proto vaši bratři umírají na pýchu. A jejich ženy umírají proto, že hrdý člověk žárlí s nenávistí a žárlivost ženu zabíjí. A rod vymírá kvůli tomu, že hodná, citlivá a přívětivá žena odsoudila toho, kdo se jakoby nesprávně choval z pohledu pozemské logiky. Člověk je 4x zodpovědný za to, co udělal. Za to, co udělal v minulých životech, za to, co udělal v tomto životě, za to, co předal dětem, za to, co předal vnukům a pravnukům. Proto někdy člověk onemocní, aby odpracoval to, co předal dětem a vnukům proto, aby očistil jejich duchovní struktury a aby zůstali naživu. Tedy k čemu může vést jakýkoliv vnitřní nesouhlas, který rodí agresi, odsuzování a nenávist? Odsuzování manžela způsobuje pýchu, u dětí jí bude ještě více. Žárlení na muže způsobuje závislost na rodině, u dětí bude opět větší. Představme si ženu. Existují dvě logiky, pozemská a božská. Podle pozemské logiky jí manžel z ničeho nic nespravedlivě urazil a ukřivdil jí. Jestliže se žena řídí jen pozemskou logikou, musí ho odsoudit, urazit se a tak dále. To je logika rakovinné buňky, která pracuje jen pro sebe. Ale pokud říká, Bůh ti bude soudcem, pak zde pracují dvě logiky. Nejprve se zapojuje pozemská, která se potom uzavírá a začíná fungovat logika božská. Jestli se muž takto zachoval, tak byl takovým způsobem veden. Každá buňka je řízena organismem z 90 až 98%. Stejně tak je člověk řízen vesmírem a Bohem z 80 až 98%. Tedy jakýkoliv člověk je v první řadě vykonavatel a až potom autor. S každým z nás je nejprve něco provedeno a potom provádíme i my. To, co nazýváme podvědomím, právě určuje chování jakéhokoliv člověka. Vědomí určuje chování asi do 20%, ale podvědomí je pole, které komunikuje s celým vesmírem. Jakýkoliv člověk je v první řadě vykonavatel. Proto jakýkoliv člověk, který mi způsobí něco nepříjemného, je jen nástrojem. Když to pocítím, tehdy vnímám rozumnost toho, co se stalo. To je, i když se urážím a odsuzuji, ale vnitru vím, že to nebyla náhoda. Jestliže je člověk nemocný, je mu špatně, pak s ním soucítím, pomáhám mu a dělám všechno proto, aby mu bylo lépe, ale vnitru vím, že se mu to nestalo náhodou. Tento dvojitý přístup mi poskytuje harmonii. Pokud začínám hluboce soucítit a soucítím vnitru, nesouhlasím s tím, že duši tohoto člověka zachraňují prostřednictvím nemoci. To znamená, že mohu onemocnět. Pokud je člověk nemocný a trápí se a mně je to fuk, také mohu onemocnět. Protože je to zrada a odtržení od člověka. Jen vnitřní, absolutní přijetí toho, co se stalo, a vnější změna toho, co nazýváme svět, dává zdravý a normální osud.
Když jsou pro nás peníze opěrným bodem, přicházíme o ně a vše se vyrovnává, duše se obnovuje. Dejme to, že moje duše lpí na chatě, stává se hrdou a agresivní. Chata schořela, jsem v rovnováze. A když se mým opěrným bodem stanou schopnosti, duševní hodnoty nebo chápání světa, ukazuje se, že to vše je také pozemské, vzít mi to je složitější. Jak to vypadá? Například mám známého, který dělá hlouposti. Říkám mu, aby je nedělal, ale on v tom pokračuje. Pokud ho začínám odsuzovat, znamená to, že lpím na chápání světa. To velmi podporuje hrdost. Já mám pravdu, on ne. Takže ukazuje se, že kterýkoliv omezený, chytrý, neschopný, tvrdohlavý, ti všichni jsou v první řadě vedeni karmou celého vesmíru, jsou vedeni Bohem. Tedy když odsoudím omezeného člověka, lpím na schopnostech a chápání světa. Když se například narodí holčička s obrovskou pýchou, dostává takové rodiče, kteří ji chtíc či nechtíc ponižují, uráží a křivdí jí. Tím jí zachraňují život. Pokud tento vnitřní program neexistuje, propukají nepřetržité nemoci. Mimochodem, koktání velmi dobře blokuje pýchu. Pokud to nestačí, pak se již zapojují těžké patologie až smrtelného rázu. Nyní jsem poskytl tu informaci, kterou obvykle poskytuji při léčení. Nedávno jsem mluvil s jednou ženou. Řekla, myslím si, že manžílek je tupé domácí zvíře. Člověk se k němu musí chovat s klidem a tak dále. Já povídám, a já si například myslím, že nejtupější a nejprimitivnější manžílek má blíže k božskému, jeho kontakt s ním je silnější než u jakékoliv nejduchovnější ženy. Žena se směje a povídá, tak vidíte, vy máte své úsloví a já mám zase své. Říkám jí jen s tím rozdílem, že já nemám rakovinu, ale vy ji máte. Když muž odsuzuje ženu, je to porušení zákonů a proto onemocní. Ale když odsuzuje žena muže, může to pro ni dopadnout třikrát žalostněji. Proč? Protože ženy, buďte poddané mužům svým? Ano, hodnota života ženy je třikrát vyšší než hodnota života muže. Je to přirozené. Žena musí rodit děti. Tedy žena se musí minimálně třikrát více starat o tělo. Proto je žena třikrát více uzemněna a její pýcha je třikrát vyšší než pýcha muže. Úroveň rizika je vyšší. Ano. A pýcha také. Pýcha je léčena ponížením. Tedy průměrně, jakákoliv žena musí být kvůli rovnováze třikrát více ponížena, uražena a musí jí být třikrát více ukřivděno než jakémukoliv muži. Jednoduše řečeno, žena je od počátku hříšná, protože je uzemněna. Má blíže k zemi, to je k ďáblovi. Proto, aby se žena dostala na úroveň muže, musí být etika ženy třikrát vyšší a směřování k božskému musí být také třikrát vyšší než u muže. Proto jsou ženy v absolutní většině citlivější a více nakloněné ke kráse než muži. To je také přirozené. To je jejich amplituda je širší. Byly prováděny výzkumy, jejichž výsledky ukázaly, že matky všech géniů nebyly obyčejné ženy. Proč zrovna matky? Protože žena více lpí na pozemském, ale pokud to překoná, pak směřuje k božskému. Muž má vždy blíže k Bohu, protože tělo pro něj není důležité. Proto se muž může chovat drze a nemusí směřovat nahoru. Ale žena tam musí směřovat a toto směřování předává svým dětem. Tedy původní hříšnost ženy určuje směřování k Bohu jejich dětí. A pokud děti nejsou vlastní? Problém spočívá v tom, že vidím stále více případů, kdy má žena vysokou úroveň schopností,
Roste její závislost na nich, na image, a to může předat dítěti v nebezpečné úrovni. Proto je pak dítě života neschopné. Proto dochází buď prakticky ke zničení ženy, nebo když to není možné, musí se její dítě narodit jiné matce a její dáno, aby mu její programy neuškodily. Dochází k tomu velmi často. Nedávno jsem prohlížel jednu ženu. Má tak silnou žárlivost. A žárlivost je program zničení manžela a samozřejmě i syna, že její syn by mohl zahynout. Takže její syn se musí narodit jiné ženě. Potom žena potká svého muže, syna a pak již tento program spí. Proto když pozoruji případy adopce dětí, jsou to v podstatě ty děti, které jsme porodili v minulých životech, ale z určitých důvodů s námi nemohou být silně spojeny. Proč? Tak například všichni říkají, že Indie má kolosální úspěchy rozvíjení neuvěřitelných schopností, ale přitom nelze mít děti, protože když dochází k rozvoji schopností, člověk na nich pevně ulpí. Jeho dítě již není životaschopné a člověk musí zodpovídat za to, že dítě zmrzačil. Proto musí tento člověk onemocnět a zemřít. Všichni si postupně všimli, že pokud chceš nabýt vyšších schopností, nesmíš mít děti. Ale to je to, co kdysi fungovalo, ale teď to nefunguje. Nyní se každý člověk musí naučit mít mnoho a nebýt na tom závislý. Lidstvo k tomu nevyhnutelně dojde. A jak se člověk může stát šťastným? Můžeme začít tím, že nebudeme mít na nikoho nároky. Ze začátku to je pocit lásky k Bohu. Leží v základu skutečného štěstí. Je nutné snažit se osobně dostat k vám do ordinace a dá mi to více, než jsme ukázali v našem pořadu? Situace je taková. Jakékoliv proniknutí do pole je již porušením vyšších zákonů. Proto člověk, který ke mně přichází do ordinace, velmi mnoho získá, ale získá mnohem více, pokud to udělá všechno sám, když obdržel tutéž informaci. Nyní poskytuji tutéž informaci, kterou dávám pacientům při našem setkání. V každém případě k dnešnímu dni se prakticky nic nemění. Možná, že za měsíc se dozvím ještě něco nového. O mužích pohovoříme příště, stejně tak i o problémech, které nevyřeší ani sebevražda, o karmě našich domácích zvířat a ještě o mnohých dalších věcech. Sebevražda, to je nepřijetí situace. Právě hrdí lidé ukončují svůj život sebevraždou. Proč? Vzniká situace, kde zažívám muka proto, že lpím na zemi. Vždyť když moje duše nesrůstá se zemí, pak tehdy, když se pozemské hroutí, moje duše se cítí normálně. Ale pokud duše začala lpět na zemi, cosi pozemského se stává její modlou, pak duše trpí, když se pozemské hroutí. Je to jako, když oblečení přirůstá k tělu a když ho chceme zachránit, musíme oblečení servat i s masem. Takže když z člověka začnou rvát maso, musí se povznést nad pozemské. Pokud nechápe, že povznesení nad pozemské je jeho hlavní záchranou, nemůže tento člověk situaci přijmout a ukončuje svůj život sebevraždou. Věřící člověk chápe, že jakákoliv nepříjemnost je léčení jeho duše. Proto měl věřící člověk k sebevraždě vždycky daleko. Sebevrahy vždy pohřbívali za ohradou, protože sebevražda, to je nepřijetí situace. Je to pýcha, princip rakovinné buňky. Nesouhlasím s organismem, který se mnou takto jedná. Člověk, který ukončil svůj život sebevraždou, musí tento program v následujícím vtělení ukončit. Jakým způsobem se program uzavírá? Vše je velmi jednoduché. Řekněme to takto. Pokud jsem nenáviděl svého otce kvůli penězům, v následujícím vtělení mi bude dána taková situace, kdy mě otec okrade, sebere mi všechny peníze.
Podle obyčejné logiky ho musím nenávidět. Tento program uzavřu jen tehdy, když budu jednat navzdory obyčejné logice. Když uzavřu všední logiku a budu fungovat jen na základě logiky božské, to je, když řeknu, stejně nebudu nikoho odsuzovat. To je, pokud jsem udělal chybu, bude mi v následujícím životě dána situace 9x horší a já ji musím zastavit. Protože na této úrovni se všechno děje naopak, tak v obyčejném životě, když nemůžeš nést dva pytle, tak nes jeden. Ale na úrovni ducha je to takto. Když nemůžeš nést jeden pytel, nes dva. Když nemůžeš nést dva pytle, nes tři. Dříve či později je člověk ponese. Takže člověk, který spáchal sebevraždu kvůli tomu, že přišel o peníze, o ně bude v následujícím životě neustále přicházet, nebude je mít vůbec. Celý jeho život bude neustálou hrůzou ze ztrát peněz. A dříve či později se člověk dostane do rovnováhy. Dívky nepáchají sebevraždu proto, že je chlapci nemilují, ale proto, že rodinu postavili výše než Boha. A absolutizace rodiny, jak jsme již říkali, je jedním z nejsilnějších článků závislosti na pozemském. Na to, aby mohla být dívka zachráněna, musí být zpřetrhány její vztahy s chlapcem, ale ona tuto situaci nepřijímá a dochází k sebevraždě. Proto v následujícím životě, aby opět nezopakovala sebevraždu, nesmí mít rodinu. To znamená, že se narodí buď jako invalida, vědouc, že nebude mít rodinu, anebo se narodí jako mrzák, nebo jako neplodná žena a tak dále. Prostě nebude mít možnost mít rodinu, aby znovu nespáchala sebevraždu. A dívka, která se během svého života trápila, neměla rodinu, se nad tím bude pomalu povznášet. V následujícím životě jí bude ještě jednou dána tatáž situace, ale ještě dokonce těžší. Ona jí musí projít, musí se povznést nad rozpadem pozemského a pak se vše napraví. Tedy někdy člověk odpracovává jeden program několik životů. Může ho odpracovávat i 3 i 5 životů. Jak jsem se díval, pokud má člověk určitý program, musí v 5 nebo 8 budoucích životech odpracovat tutéž situaci. Kvůli čemu jsou nyní převážně páchány sebevraždy? Jsou to rodinné vztahy a pýcha. Pokud má člověk pýchy méně, zvládne rozpad vztahů snadněji, protože pýcha je nepřijetí situace. A přes co pýcha jde? V první řadě přes odsuzování jiných lidí. Jestli je tento člověk omezený, pak já jsem automaticky chytrý. Když je tento člověk mizera, pak já jsem automaticky šlechetný. Proto ku podivu, když odsuzuji druhé lidi, pěstuji si v sobě mechanismus nepřijetí vesmíru. A proto Kristus říkal, nesuďte a nebudete souzeni. Tehdy nemohl vysvětlit, proč nelze odsuzovat, prostě říkal, čiňte tak. A nyní nastal čas, kdy je to možné vysvětlit. Nastal čas vědomé pokory, kdy člověk nejenom přijímá fanaticky, ale přijímá s pochopením toho, že je to nezbytné a že to léčí a rozvíjí jeho duchovní struktury. Thank you.